Tak, jsme tady po týdnu zase, celkově jsou to 4 týdny a já už 2 hlávky zelí budu sklízet. Minimálně tuhletu a jednu z těch dalších místo nich nasadím další sazenice. Máme se ještě na kořeny, to už je to docela těžké, vidíte, jak se to prohýbá. Takže ta masa těch salátů tam je. Co říct k těm slepičincím? Pokud by se někdo rozhodl to takhle zkusit, tak nemusíte mít vlastně stejný koncentrát těch slepičinců, jako mám já. Jo, dejme tomu, já dám do 10-litrového kýble 2 kg slepičinců, vy tam dáte 4 kg a ten koncentrát bude o to silnější, že? Takže opatrně s tím dávkováním, je potřeba to nejdřív vysledovat, dát tam méně, to dávkování dát menší a když tak přidat. Takže jednu hlavičku si sklidíme. Musím je rozkrojit, jak bude vypadat ta hlavička. Tak, jsem to rozkrojil. Vidíte, že uvnitř je ten skvěle chutnající, křehoučký, hustý, kompaktní. Už se těším, až ho budu baštit. Tak, takhle to vypadá po straně košíčku. Je to čisté, není to jak v zahradě od bahna. Teď si trošku poměříme ty zahradní pěstované na záhoně a toto hydroponie. Tady jsou saláty pěstované na záhoně. Byly tady vysazeny ve stejný den jako ty v té hydroponii. Včera pršelo, takže je to celé oprskané. A hlavičky nejsou tak kompaktní jako v té hydroponii. Tak já myslím, že ten rozdíl je zřejmý. Jo. Ten rozdíl tam prostě je. Nehledě na to, že ta hlavička je prostě hustá, kompaktní, ne jako tady, prostě tam je pár lístků. Takže já jsem spokojený. Co se ještě samotného pěstování tohoto způsobu týče, tak jedná se o systém kratky. Důležité je, aby mezi hladinou a tím košíčkem byla vzduchová mezera a ten salát si mohl vytvářet vzduchové kořeny. Pokud by to bylo úplně utopené komplet, tak by ty saláty neprosperovaly. Museli byste tam dát nějaký vzduchovací kámen pro okysličování. A tenhle způsob vlastně bez jakéhokoliv použití elektrické energie nebo jakékoliv energie. Některý z těch salátů, který bude nejméně závazet, řekněme tenhle, tak nechám těch 7 týdnů po celou tu vegetační dobu a uvidíme, do jaké velikosti je schopen ten salát narůst ve slepičinci.
Takže se mějte, tady ještě můžeme zkontrolovat kedlubnu, tvoří hlavičku. Takže se mějte a ať vám to roste a buďte zdraví.